Takže lidi, dneska se mrkám na epizodu Hahaland. V tomhle díle se z Barta stane mladý chemik, což by mohlo taky znamenat, že chce odpálit celou svoji školu. Doufám, že to všechno dobře dopadne a jdeme rovnou na díl. Líčidlo pro šašky. Sfalšované účetní knihy. Další den. Zde ve Springfieldu připraví tě o každičký sen. Práce s uranem mi v gatích udělala hrob. Jsem sám, je lásky stop. Jediný, co mám, nad ručem pohromám si ty. Tohle je jasná parodie na Lalent. Pilulkina bolest. Já byla vzdělanou. Aspoň to taky padá. Teď léta páchnu kočičinou, ať dělám, co dělám. A jakmile natáhne brka, my jí sežerem. Ta babka už to za pár má. Kočky, kočky, kočky. To bude večer. Město jim přináší znak, že jde voda samýka. Když přijel papež Rohasa, náš most se zřítil, uplaval. Ach, jo, chudá papež, ty. Doprava má paralýzu. Prosím, já nestihnu dialýzu. Tak už nestihnu. Řeknu, jsem smutnej. Utek nám skoro každej dej. Duffman říká, Springfield je OK. Nový den teď přijítej. Lenny všechno přežije. Dneska máme skvělý den. My nemůžeme hrát si jít ven autem dojedem. Na mou šprtí superkonferenci. Tam to mohlo být na tape out kapitulu video nebo hru na mobil. Zpívej, Barte. Když tolik chceš, tak nebudu. Dospívej to. Segra je hňup. Mia, mia. Je to další skvělý den. Nesumatruš. Pane, toto je konference o vědě, technologii a matematice. A tady je co? Dialog o pediatrické empatii. Jaderná energetika není zcela bezpečná. Vaše tvrzení lze lehce popřít. Je to pravda, alespoň dle vysoce prestižního institutu zaprodané vědy. Zde přichází jeho ředitel. Pane, tímhle nikoho neošálíme. Mlčte a nasaďte si monokl, profesore. Kde máš stánek ty? Žádný nemám, jsem tu pro zábavu. Matematika Ichiho a Scratchiho. Jeden dětský, prosím. Byl jsem tu první. Jestli disko umřelo, tak už dál nechci žít. Chci stůl vraždu. Samorolovací podložky na jogu. Umělá inteligence, co recenzuje televizní seriály. Stranger Things trpí únavou druhé řady. A hele. V téhle době, když už samozřejmě za námi už čtvrtá řada a blíží se pátá, tak druhá řada byla možná slabší, ale to už je podle každého. IMAXový Al Gore! Kdyby každá rodina na světě zvládla zmenšit svou uhlíkovou stopu o 10%, a je to beznadějné, blíží se potopa, lidi! Tohle je můj Woodstock! Jsi v pořádku, zlato? Jasně, jasně, jsem jen intelektuálně opojená. Asi to nic nebude. Marč, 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 odvaž se, je to jen věda. Možná by ses měla posadit. Sedět nechci, mně se chce lítat. Tady zajak na drogách teďka. No a klasický Bart. Hej, kluku, chci ti něco ukázat. Jste uchylák? Ne, jsem chemický inženýr. Býval jsem dřív jako ty. Myslíte šíleně znuděnej? Schválně, jestli tě bude nudit i tohle. Kápnu trochu vody na sodík v prášku. Fíha. Hele, nevím, co jste za učitele, ale chemie mezi náma funguje. Až na ten bílej plášť. Vypadáte v něm krapet tlustej. To proto, že jsem tlustej, ten plášť mě zeštíhluje. Dnešní den snad už nemůže být nádhernější. Že Barta zaujme chemie. Nezatleskala si. Vůbec. Počkej, předvedu ti to. Koukám, že Líza podcast nějakého novýho. U špatného muzikanta bych to považovala za nejistotu převlečenou za aroganci. Jestli neumí zpívat, odejdu. Tam by měnil ty opice. Spoustu románků, ale sám jsem zůstal. Kdo vyluští tu hádanku?
Pro boha, stačí jen krůček a zboří můj smysl pro logiku a rozum. Čau, Lízo, přinesl jsem ti tři vody. Studenou, vlážnou a teplou. Moc milé, jsou perlivé. Safra! Ahoj, tak, jsem Lízo Simpsonová a nevím, co bych řekla, abych neskazila tuhle dokonalou chvilku. Já jsem Brandon. A fajn, fajn, žádná příjmením, nebudeme se nijak ukvapovat. No, doufám, že naše děti budou mít vlasy po něm. Teď jen nenápadně zjistit, jak je starý. Jak jsi starý? No, je mi 11, ale chodím o jednu třídu výš. Jsem tuze talentovaný. Je to nefér, že? To je úžasné. Kluci, které znám já, jsou většinou... Ne, jsou perlivou. Promiň, ale už nemám žízeň. Safra! Kam chodí? To se mi třeba zajímá, jestli v nějaký epizodě bylo, že to vlastně mezi Milhousem a Lízou nějak klaplo, protože co jsem tak aspoň epizody viděl, tak vždycky jim to dopadlo tak, že se nakonec rozdělili, nebo prostě to Líza nějak končila. Skvěle mi napište, v jaký epizodě toho třeba bylo, jestli nějaká taková epizoda tedy vůbec byla. Jdiš do školy. Jsem tu krátce a příští týden nastupuji na místní základku. Na internetu má příšerné recenze, nějaký pan Chalmers jí dal půl hvězdičky. Chápeš to? Ze všech jazzových variací si musel vstoupit zrovna do té mé. Parádní hotelovej bar. Úplně jako v Osvícení. Je, ahoj holčičko, kdyby přišla má žena, tak jí řekni, že Homer, ne tvůj táta, potřebuje kreditku. Zajisté, pane. Pane, jsem tvůj táta. Dnes si vyrobíme chemickou sloučeninu, kterou humorně nazýváme zubní pasta pro slony. Zubní pasta pro slony. Jsou samá sranda. Snad budou vědět něco i o chemii. Nejčíve smícháme prostředek na mytý nádobí s peroxidem fotiku a pak přidáme teplou fotu a kvasinky. Německá chemie! No jo, vzpomínky na válku. Ale koukejte, tady je krabice s gaučovýma gegama, což asi může znamenat to, že tam byly uskladěny všechny ty kostýmy a všechny ty věci, co byly používané v těch gegách v předchozích sériích. Což samozřejmě nevíme, co vlastně v té krabici vlastně všechno může být. Dál tam samozřejmě vidíme majetek Neda Flanderse, na což je ta modrá krabice dole. Zní to skvěle, Lízo, fakt skvěle, jen se ti nedaří držet tempo. Možná si ty trochu napřed. Jsi roztomilá, když se mýlíš. Využij ten vztek. Ne. Strestej ten saxík za moje hříchy. Jo. To není kravál, to je nejčistší americké umění. Bušení do zdí je nejčistší americké umění. A já jsem Picasso. To ne, hrajou přesně do rytmu mýho bušení. Tak přestaň bušit. Nemůžu, ten rytmus je nakažlivej. Tady je vitrína se školními poháry. Podíváš-li se blíž, je prázdná. Jsou to jenom malůvky na skle. V tomhle díle je vitrína prázdná, stejně jako v epizodě Školní večírek. I přesto, že v epizodě kladivo na Homera trofej získali. Je, ahoj, Lízo. Koukám, že máš novýho kámoše. Brandne, to je Nelson. Lízo, tvoji známí jsou vážně divní. Ahoj, Brando. Jak prosím, být dívkou je snad urážka. Jsi tak vyspělý. Lízo, ty po tomhle tulpasovi letíš? Lízo, ten tlustý kluk tě má rád? To, co mezi námi bylo, odvál čas. Myslím, že máme ve Springfieldu vadnou vodu. Na hřiště si já hrál, pak tě uzdřel a vzplál. Použil slovo vzplál jako dvojsmysl. Bastard! Teď tu hopkám pro svoji můzu. Ze svýho utrpení udělal showbiznis jako židovský národ. Tohle chvilku mi nic neskazí. Cesty,
cíplý sesli. Vůbec nic. Ten to vypadá, že tohle je pokračování na epizodu Lizino rande s blbostí, kde začala na chvíli chodit s Nelsonem. Jak v tomhle můžeš spát? Díky bohu, na tři těch schůzkách říkala učitelka, že se Bart zamiloval do chemie. Ten mrňavej, co? Do chemie? Není to dobře? Ano, možná až moc. Páni, vařič Bart. Proč se ho nezeptáš, co kuje? Protože když mi lže, je to jako by mě dýkou bodal do srdce. A co když ti lžu, teda, kdybych ti někdy lhal já? A nechceš zeptat ty, co kuje? Zeptám. Vidíš, to je jasná lež. Dobře, vážně zeptám. To je taky lež. Fajn, vážně zeptám. Sláva, konečně pravda. Takže pro ně je dobře, že Bart se konečně o něco zajímá, ale nevědějí, jestli někuje nějakou pikle na školu. Asi pravděpodobně nějakou rošťárnu, jako vždycky. Takže Bartovi úplně moc nevěřej. Plním sliby. Zatracený strom. Je to tak vysoko. Tati, vždyť si pořád ještě na zemi. Musím si to nejdřív vizualizovat. Díky, chlapi. Žádný problém. Proč mu pomáháme, šef? Špekouni si pomáhaj, jako bratr bratru. Synku, jak se jen zeptat, kuješ tady nahoře nějakou rošťárnu? Ne, nekuju. A jestli scháníš perník, brnkni k Letusovi. Cože? Tady perníkář, hrdý sponzor opiátové olympiády roku 2020. Tohle může na trh. Tati, jenom chci jít ve tvých stopách. Děláš ve vědě. A to je hustý. Páni, tohle si mi ještě nikdy neřek. Nechceš jít se mnou dnes do práce? Můžeš mi pomoct s mojí teorií skládacích židlí. Moc rád bych, ale musím provést koloidní titrace. Marč, je to horší, než jsem čekal. Zkouší na mě latinu. Je z něj náboženský fanatik, úplnej magor. Zakryjte si oči. Ukážu panu Simpsonovi Flandersův prstík. Ty myslíš? Jo, palec nahoru bez přátelského mrknutí. Zmrzlinárna. Ty máš kreditku? Jo, ale moc tam není. Aha, jsi skutečný dřezmen. Já teď by čekal prostředníček. Nevyjímejte kartu. Prosím, vyčkejte. Nevyjímejte kartu. Karta přijata. Skoro. Prosím, vyčkejte. Tak dlouho to netrvá. To ne, udělat ty kopečky byla dřina. Přijato. Teď vám natrhneme uši. Má Bůh to marnivá, vždy ve všem snaživá. Nelzne? Zajímavě tam vypadá, že v tom jsem dělal si vlastně hodně skývat. Dost! Co to vyvádíš? Já nevím, nedokážu říct, co cítím, strach a zároveň vzrušení. Já ti to řeknu, jsi zranitelný. Zranitelný? Jo. Vždycky ses mi líbil, ale teď tě vidím v novém světle. Tvá tvář je kritická. Nefotogenická. Přesto jsi kráska, co máš. Šmrnc, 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 šmrnc. To je ono. A tak vedou jazzovou válku kvůli mně. Je to velmi zlé, ale báječné. O skutku, kdy si bojovali dvě královny, získala ho ta, co prohrála. Větší umělec je jistě Brandon. Tak mi trošičku překvapuje, že Lisa si povídá přímo s Willem a nešla za nikým jiným, s kým si mohla povídat, třeba za Marge nebo za Petty a Selmu. Proč se ptám trošičku, proč zrovna za Willem? Možná kvůli nějaký předchozí epizodě, ale těch úplně za stolik nebylo. Trochu se ho bojím. Nelson je hrubián, ale milý, říká, že mám dělíčky. Dělíčky? Tak to je vážný. Jo. Dám ti radu, co s láskou. Národní kytka z kocka je bodlák.
polní plevel. Podle legendy nachystal norský král Hákon tajný přepadení. Ale jeho bosá armáda vběhla na bodláčí a jejich křik provodil spící skoty. Toho slavného dne naříkala pro svoje milí spousta norských děv. Vili, někdo nalil do učitelské vodky kyselinu. Inspektor Chalmers si popálil jazyk. Kynre! Lízo, tohle je písnička o tobě. O holce, co málem uspěla. Ale až uspěješ, odfoukne to střechy. Takže se jde zase zpívat? Jo, ale já si dotáhnul Valchu. Nelzne, sebral si mi Valchu, musím si přešplouchnout tanga. Nemůžu uvěřit, že si nemůžeš vybrat. Podívej se na mě. A teď na něj. A zpátky na mě. Jsou tam nějak potichu, podezřele. Teď jsou moc hlasitý, podezřele. Teď jsou tak akorát, podezřele. Víš jistě, že Bart nemá nic za lubem? Děti se chovají jako jejich rodiče. Když mu budu důvěřovat, bude hodný. Hlavně to neskoušej jako moje máma. Opustila mě, když mi bylo 5. Školní přehlídka talentů. A na zadní straně chemický rovnice. Furt myslíš, že je nevinej? Půjdem se tam podívat a uvidíme. Tyjo. Chtěl jsi krystaly cukru? Máš krystaly cukru. Brandon a Nelson se perou. Běžím pro tátu, aby je zabasoval. To ne. Budu ti říkat decrescendo, protože půjdeš dolů. Nelson, to je chytré. Dík, kvůli tobě jsem přečet knihu. Tak jo, Ralfio, patrně. Dobré, táto vyčepit si. A nic si netrefil. Jako tvůj taťka. Ach jo. Ne, hraju úplně mimo. Ale dneska ti to bude na přehlídce večer moc slušet. Je mi fuk, jak vypadám. Nejsem připravená. Ti kluci mě moc rozptilují. Jak jsi vybrala tátu? A nelituješ toho? Marč, možná jsem spolknul tvoje náušnice. Musím jít. Radši ani nechci vědět, jak jsi je pak dostal ven. Vážně seš rozhodnutá? Chceš jít na přehlídku talentů, kde bude Bart provádět svý chemický pokusy? No, chápu to správně? Nebezpečně. Jestli nám dnes rozleptá obličeje, pak chci, aby v nich viděl, že v něj oba jako rodiče stále věříme. Fajn, fajn, jen si dopíšu závěť. Homerova poslední vůle. Nemám nic. Ne, tečka. Oho, a mám to vyřešený. Ha, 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 ha. No, nemůžeš? Dáme si pauzu. Vždyť s tebou nenacvičuju. Řekl jsem pauza. No, našeho patologického vztahu si vážím, obzvláště toho, že ti můžu říkat pravdu. Kámo, neumíš zpívat. Dobře, fajn, zpívat nebudu, ale vystoupím. Aspoň vidíš, jak moc si tě chci vydobít. No. Na scénu, Nelsne. Nazdar, jsem školní šikanátor. Nejsem žádnej pindus, jsem příští Charlie Mingus. Vážně bych si mohla vybrat jeho? Má volba je jasná, Brandon. Cítíte rytmy? Další soutěžící Brandon Meiderbeck. A Brandon vítězí. To není fér. Musíme ho diskvalifikovat. Ten hoch nevidlí v okrsku naší školy. Tak, bydlí od něj 20 metrů, takže bude přiložen do školy vzdálené 4 zastávky autobusu a dlouhou štrechu na kole. Brandne. Ne, Lízo, tohle ti nemůžu udělat. Hádám, že náš vztah je u konce, než tohle město zainvestuje do veřejné dopravy.
Už nikdy ho neuvidím. Jsem rád, že jsi mě nevybrala. Za tohle mi žádná baba nestojí. Kvůli hudbě jsem skoro zapomněl bušit ve fitku. Víš, bušení mě nikdy nezradilo. Trénuj sval, buch ty zbal. Trénuj sval, buch ty zbal. No, zdá se, že jsem aktuálně nezadaná. A vlastně jsem ráda. Dopadla dobře. Samotné. Ta chlapa nepotřebuje. Ještě moment, vážení. No, i když citově nejvypjatější číslo je již za námi, máme tu ještě jedno, o kterém autor tvrdí, že to bude bomba. Hle, na pódium přichází nadaný malý chemik Bart Simpson. Odhoď tu kádinku, ty malý flinku. Ale ne. Ne, nic špatného nedělám. Vylijte to a uvidíte. Nenecháme tě ty chemikálie smíchat. Dostali jsme tip od anonymního zdroje jménem Seymour Skinner. Víte vy, co to znamená anonymní? Veřejný? Mami, jsem nevinej. Ty mi věříš, že jo? Jestli lže, tak mu nikdy neodpustím. Ale jestli nelže, neodpustí on mě. To ti nezávidím. To je pravda, no. Párte, synku, já tady tu kádinku vyliju. Doufám, že se fakt nic nestane. Páni. Je nevinný, ale kdo pak nalil školnímu inspektorovi do pití tu kyselinu? Já, Skinner. Proč? Proč? Protože, Seymour, jsem tě chtěl zabít. No, nic se nestalo, běžte. Ale... Mlčte, i školník může snít. Nic se nestalo. Nikdy jsem o tobě nepochybovala. No, tak to směla. Punč pro učitelský sbor. Kyselina fosforečná. Promiňte, moc se všem omlouvám. Tahle epizoda měla být parodií na Moonlight, ne na La La Land. Moonlight? Ale to nikdo neviděl. Máme DVD. Můžem si to pustit? A co radši X-Men Apokalypsu? X-Meny! Já bych radši Moonlight. Takže o tom se konec epizody. Moc se mi to líbilo, vztah mezi Lizou a Nelsonem a tím dalším klukem. Ten jsem tak jako očekával, že to nedopadne, jako vždycky. Ale moc mě to bavilo a překvapilo, že tu Bart konečně jakoby našel nějaký svůj jakoby smysl a nějaký zalíbení v něčem jiným, než jsou rošťárny. A to byla právě chemie, i když ji nakonec využil pro tu nějakou rošťárnu. Taky mě trošičku líto, že nebude žádný pokračování. Že se jeho záliba k chemii nebude protahovat nějaký další díl, že to vlastně ukončí vlastně jako vždy tím jedním dílem. Takže to je tak všechno a u dalšího dílu. Čus!